Ruski má najsen barman. Počkej, stoj klidno. Ne, to je, ovo nahrávám, tak to. No jeď. A je tu tvoji písničku, pečivo, chleba štyri. Pečivo, chleba štyri olivky, tomu se gerinský gula štyri kereky i maristo. No. A teď to hodně zasmí do kameru, pe na šilu. Ještě jedno, ještě jedno. Ať to vypadá dobře.